Čau, vítejte u dalšího dílu výletu, nevím, jaký je to díl, ale to je jedno, takže dneska tady máme zase výlet Tokio, až my tady v Olšný ve Zvířátkově. Niky, pozdrav! Tak nic, jo, no, víte, chápete. Koukejte. Ale Marku, no? Tatínek se mě ptal, jak jsme byli v těch plasech, jak je to rozlohově, že to bylo, já nevím, rozlohově stejně jako tenhle zvířátko, nebo větší? Větší to, o trošku. Jo. My jsme byli v plasech, v zoo, a tam to bylo o trošku větší a bylo tam hodně zvířátek. Hele, tady nic není, jo, ale jsou tady kozy, nebo něco takového. Tady je opice. Tady jsou opice. Tady je umělá a tady je normální opice. Ano. Tak, já si nasadím roušku. A tady normálně byly poníci a tak dále. A koukejte se tamhle. Co pak tam je? Koukejte se na to. Jo, je tam zvířátko, jak vidíte. Tady je taky. Jo, tady jsou takhle dva, nemají vidět zadky zrovna. Tady už není nic, jo, tak je. Já se vám omlouvám, protože jako ono, ten foťák nezabere úplně všechno. A ještě na druhé straně byly už nic, a tam už není nic. Tady, takhle, tak tady byly prasata, černý malý. A teďko tady máme, bude to sice, bude vidět, tady není nic, taky není nic tady. Taky není nic, ale bývaly tady nějaký králíčkové nebo myši, něco takovýho. Jo. Potom tady, že je takhle vždycky hladil. Takhle. Ty už jsou vidět dobře, takhle ty krásínko, ten je veliký. No a potom jsou ještě tady. Jo, tady. Ten malinký, co to je? Asi možná spinka, no, já nevím. Možná spinka asi, no. Tak, a teďko se jdeme podívat do tamtý části a potom si projdeme mojí nejoblíbenější část. Tady. To má ňufík od tadyho. Čau, on má zubky. Tyjo, takhle. Ten je krásnej. Tady jsou tři, já jsem chtěl říct dva. Ale tři, ale ten, tohle si pohledíme. Jo, jinak pokud byste chtěli sem také dorazit. Tady, hele, já jsem myslel, že už to tady je starý, že už tady nic nebude, tady není nic. Taky nic, počkej, jo. Pokud se vám to tady líbí, tak pokud byste sem, jo, ještě to není všechno, jako to tady bude ještě větší bomba. Budu tady prasata a tak dále. Já mám nový botičky, teta mi to dala. Jinak to ještě není všechno, normálně koukejte, tady je drog. To tady bylo, tu akci furt vzpomíná. Jinak pokud byste sem chtěli dorazit, je to Olešná, Středočeský kraj, Čech republik. A nevím, takže tady, hele, jak se tam drbno. Hele, my jsme to zachytili. Yes, tady je jedna. Tady je druhá, třetí, čtvrtá a tak dále. Tak dále, tady jsou kachny, opice. Už to máme docela dlouhý to video. No, opice. Kámo, ne. Táta nějak škrábla. My jsme tady minule, tam je podnik, tam se dá jezdit, moje sestřička tam už jela, no a tady jsou mý oblíbený, nazdar, čau, no, takhle jsou tady, takhle, co děláš srandu, lama, nebo co to je, lama, co tady dělá lama, sakra. To má být spíš takový ty český zvířata, ne africký. Ježiš, lama. Hele, tady, tamhle jsou ty
Tady jsou, já nesnáším kačiny. A teďko je moje nejoblíbenější část, ještě jdeme sem. Ještě jdeme sem. Tady je hodně. Hele! Poni... Chudáci ovečky. Ježiš, tam se rodí. Jo, minule tady prostě... Minule, tak oni chudáci ovečky jsou ostříhaný. S tímhle s tím borcem. Tímhle s tím borcem určitě ho sledujte na Instagramu Huchman Petr, mě taky Marek Huchman. Nikolko! Tady jsou prasata. Tyvo! Promiňte, že říkám prostý slovo, ale to jsem se lek. První prase! Kámo, wow! Druhý prase. Jak hejbe? Tady jsou dva dokonce, takže už máme 4 prasata. Tady končí prasata, ale ještě tady budou. Koukejte. Tady jsou tyhle sty. Ježišmarja, Nikolka se hodí z těmhle. Ježišmarja. Tady máme, tady bylo prase. Akorát, že tamhle jsem to na tu džír. Jo, bylo tady prase, ale už tady není. Kámo, tady nechcete vidět, co bylo. Tady možná bylo prase, ale bylo asi. Tady byl nějaký králíček, jako ta liška. Ta liška ho tady rozcupoval, nevím, kde to bylo, ale vypadal to někde tady. Ty jo. Koukejte na to, fuj! Jo, ty prasata ještě nekončí, tady máme jedno, tady druhý, oni už čilí trošku. Hele, máme tady slepice. Slepice, to je klasika prostě. Jako 90% lidí mají doma slepice. Kámo, to je hustý. Nazdar! Nazdar, pašíku! Hej, máme tady zase. Ale tady byly prasata. Tati, oni tady všechno vyklízí, tyjo. Tady byly prasata. A už tady nejsou. A tady jsou prostě tyhle ty borci. Nazdár, jak se máš? Ty by mi uklovnul to. No, tak, tady jsem jezdil na poníkovi, nebo co to bylo. My se ještě kouknu tady na kozy. To bude asi už všechno. Tady je ten borec. Tady je borkyně. Čus. Hej, babovřesky, pamatujete na babovřesky? Úplně kakara. A tady máme tyhle ty lumpy, nazdar. A mně se nejlíbí u těch oveček, jak jsou to, no ale prostě koronavirus, nic prostě na kožichy není, no tak se prostě musí dělat s oveček, ale všechno se dělá s oveček, prostě musíme se smířit. Že zvířata nejsou jenom na pomazlení, jenom aby byly hezký, ale prostě, že taky z nich musíme něco využívat. Jak vám řeknu vtipnou věc, já jsem byl s tetou asi před 3,5 roku zpátky. Jsem byl s tetou na pobytu nějaký, nebo prostě u lesa, u rybníka. A oni nás tam hodili krávy normálně. To bylo strašný, já jsem se tam asi 3x jsem šáhnula elektriku. Lidi, tohle je zatím nejvíc dlouhej díl výletu, jako nevím, jaký je to díl. Určitě sledujte kanál a odebírejte Mareček 13 a tenhle borec tam se mnou natáčel, takže nějaký těch prvních 10-11 videí se mnou natáčel. Já mu říkám borec prostě. Já jsem myslel, že je v tomhle. A on je tady. Hele, to bylo všechno. Ale ještě bych vám chtěl něco ukázat. Tohle je nejdelší díl výletu, co jsem zažil. Tady je to zavřený.
Já jsem vám to chtěl ukázat. To. Tak je to, takže je tady obice. Ale já jdu tajně. Tam pro vás. Našel jsem zkratku. Tak. Tady byla... Tady už je... Že... Uvíte. Tady už je... Tam byla taková jiná. Nějaká baby tam byla. Pony baby. Tam byla. Tak jo, to ukázal jsem vám jenom. Takže u dalšího videa, nebo pokud se vám vedou, libovolný like a čau.